Let it begin. We're flipping the tables now. We're rising up. It was always within. Let it begin. Tak, ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Já jsem právě teďka v Kolíně na focení s Pavlem Horákem. Opět jako po každé sezóně tak děláme vždycky focení v ateliéru jako takový uzavření, ukončení téhle sezóny. A já jsem si říkala, kdy je lepší čas vám říct něco k tady tomu tématu, než právě na takovýhle spunktovaný akci. Co vlastně, protože to je taková nejčastější otázka, že jo, vždycky co vás čeká dál jako závodníka, pro lidi, co vás sledujou, jaký jsou vaše další plány, po nějakým takovýmhle velkým úspěchu. Upřímně po tom, co my jsme vlastně skončili v Polsku, nebo nevím, kolik jsme asi vyjížděli z té haly, za nějakých 90 večer, tak ještě přímo z té haly, tak jsem volala Trojovi videohovorem, tak to bylo hrozně příjemný, rovnou jsem mu říkala feedback a ptal jsem mě, jak se cítím a tak dále, gratuloval mi a bylo to hrozně hezký. Pak jsem vlastně volala i domů, někdy někomu videem, někomu jenom audiem. A tohle je pro mě, i když tam ty lidi nemohli se mnou být všichni, tak tohle je prostě, to jsou ty nejkrásnější hovory, co pak zažijete po nějakém takovémhle zážitku. Tak to bylo hrozně hezký. Já mám všechno, tak jsem si co vám chci říct, abych na nic nezapomněla, protože to by mi bylo zase podobný. Já jak jsem, v neděli byl závod a já nějaký ještě 3 dny potom, nebo 3 večery, tak já jsem prostě nebyla schopná z toho spát, takže já jsem všechny ty 3 večery chodila spát třeba kolem 1, půl druhý, jo, stejně jako když skončil ten závod, tak ten vlastně pondělí to bylo už, tak já jsem chtěla jít spát, Helča už šla spát, ale já jsem prostě nemohla jít spát, já jsem tam seděla, tak já jsem na to koukala a je to takový, když se říká, že vám věci dojdou později, tak můžu vám říct, teď je skoro 2 týdny po závodech a já pořád mám pocit, že mě tady to nedošlo. Takže to bylo takový, fakt z toho nemůžete spát, když se vám stane něco takového a máte takhle velký, silný, obrovský silný zážitek. Takže to bylo nějaký 3 dny po závodu. Vlastně sranda je, že předtím, než já jsem začala sezonu, nebo když jsme vůbec začala přípravu, tak jsem Teresce Zendulkový posílala tady to video a psala jsem jí, v pozadí mi tam hraje, já to nemůžu pustit tady, protože YouTube, copyright písniček a tak podobně, ale v pozadí mi tam hraje písnička Whatever It Takes. A já jsem tu písničku reálně jsem tam napsala a řekla, že ji pasuju na písničku téhletý přípravy, prostě já jsem ji fakt poslouchala každý den v přípravě. Ať to bylo kardio, ať to byla procházka, ať to bylo ráno před tréninkem, nebo každý den jsem ji měla, plus ještě pár dalších, kterým mám silný vztah. A já vám můžu říct, my jsme pak odjížděli z Polska, vlastně v to pondělí, a jak jsme odjížděli, já jsem ji v životě neslyšela v rádiu, že to je dost stará písnička. Taky začali hrát v rádiu. Nám nejel normálně, jako neměli jsme propojený mobil, bylo to fakt rádio. A začalo hrát tohle. Lidi, já jsem úplně prostě meltdown, úplně něco prostě neskutečného. A všechny tady ty momenty jsou momenty, které lidi většinou prostě nevidějí nebo nevědí, co je zatím. A to je jedna věc. Druhá, ta písnička, já ji od té doby slychám pořád. A naposledy jsem ji slyšela minulý týden ve fitku. Taky jsem nikdy v tom fitku neslyšela, že by hrála. Prostě to je fakt já u ní, pro mě je to tak silný, že já u ní ani nedokážu udržet prostě straight face, nebo se nerozbrečet, takže to bylo takový hrozně hezký a jsou to věci, které nevidíte, které prostě vím já, vědí ty lidi a chtěla jsem se o to tady s váma takhle podělit, protože ať si říká, kdo chce, co chce, já bych třeba neuměla žít bez muziky jako jediný den, ale jako když máte prostě nějakou písničku ještě s něčím takhle spojenou, to je fakt asi nepopsatelný. A pak vlastně 2-3 dny tak nějak potom, tak mi přišel tenhle e-mail od IFBB pro ligy, od pana prezidenta Miniona,
Já se ho snad zarámuju. To je prostě... Ne, a pořád mi to nedošlo. Ani po tom e-mailu mi to nedošlo a psal mi Milan Čádek, že mi to nedojde, dokud nebudu na těch prvních prozávodech. Což je něco, k čemu se blížím, co vám tady pak chci říct. Feedback od rozhodčích tak byl, že potřebuju víc na vršku, co se týče svojí hmoty, to víme určitě, a že potřebuju ještě trošku stáhnout na zadku, jak máte ten glute hamstring tines, to jsou takový ty, jako čeho vidíte, jak stojíte závodníci a mají takovou tu jakoby kapku. Pokud i na stage vidíte tuhle kapku, tak vám můžu říct, že ten závodník je hodně vyrýsovaný. Ta stage, ta barva a všechno, trošku to změní, jak vypadá člověk v reálném životě. Takže pokud vidíte tady to, tak si fakt buďte jistý, že ten závodník opravdu jako to vyrýsování a to procent tuku má nízký a to vyrýsování tam fakt je. Já, abych se k tomuhle dostala, na co se mi povedlo na těch posledních závodech, tak jsem se musela dostat nějaký určitý procent tuku a bohužel já nejsem člověk, který mu hubne tuk úplně všude, od konečku prstů na noze až po hlavu úplně stejně. Bohužel jsem člověk, který jde tukově takhle a co je pod zadkem, hamstringy a nohy a tak, jde naposled. Jdu od středu, jdu prostě takhle, tady mi hubne tuk první a tady prostě to jde jako poslední. Takže já, abych se dostala do té fáze, co po mně chtěli na té spodní části, tak mě to stálo i možná nějakou tu hmotu prostě na vršku. Takže tohle pro mě je dost těžký udělat, když mi řeknou vybuduj vršek svalově, ale na spodku potřebujeme ještě o trošku do těch profesionálních závodníků, tak tam to je prostě úplně, to je absolutně jiná liga, to jsou tak obrovský ryby, to je prostě moře, to není žádný rybníček už. Takže tohleto pro mě jako pro závodníka je dost nereálný udělat takhle během pár týdnů, měsíců. Přiznám se vám, já jsem strašně chtěla jít pro debut, ten svůj první závod hned po tom, co ukončím také sezónu. A i jsme se o tom bavili s Helčou v minulosti, ne jako ten den, ale v minulosti, jak jsme se bavili o tom, kdybyste vyhráli pro kartu, jestli jít ten závod, ten váš první vstup na to profesionální stage, jestli jít hned po tom, co tu kartu získáte. Já jsem mi říkala, já myslím, že by to tak mělo být, protože aspoň se s těma závodníkama porovnáš, aspoň prostě uvidíš, na čem seš a už jsi ve formě, že už jsi v dietě, tak prostě jenom třeba pár týdnů počkat a jít na ten prozávod. Ano, pořád se tím stojím, že takhle je to za mě nejlepší, že fakt jako reálně vidíte, kde mezi těma závodníkama stojíte. Ale je třeba být k sobě upřímný, být prostě, vzít to tak, jak to je a nestrácet čas. Já bych teďka, jako kdybych šla na nějaký závod, tak bych strašně chtěla na Evels, teďka 2022 Evels Pro. Protože to mám 20 minut od baráku, protože prostě je to tady, protože tam prostě je publikum a tady to všechno. Takže buď tenhle závod nebo žádný jiný by pro mě nepřipadal v úvahu, kdybych chtěla jít tenhle rok. Nicméně je potřeba si říct, že tenhle rok by to fakt bylo jenom o tom zážitku. Že jako úplně reálně všichni závodníci musíme být k sobě upřímní, trenérka musí být hodně upřímnej a je potřeba mít někdy nějakou deep konverzaci na tady to téma. Je prostě, hele, asi by to nebylo na top umístění, jak bys chtěla. Jako, nikdy samozřejmě nevíte, ale tím se nechcete schazovat, ale prostě jestli chcete toto umístění, tak to přijde jenom s časem. A jestli po mně rozhodčí chtějí tady ty všechny změny, tak to přijde až prostě s časem. A nejhorší na tom je, že já se cítím prostě skvěle. Já myslím, že to můžete vidět i na celkově, nebo já nic neumím fejkovat, neumím lhát, prostě fakt mi to nejde a nechci to umět. Já se cítím úžasně, i co se týče fungování, prostě, jo, necítím nějaké rozházené hormony, nebo prostě samozřejmě pojeme na krev a tady to všechno, ale prostě že kdybyste se cítili aspoň jako rundown, nebo prostě kdybyste se cítili fakt utáhaný, stáhaný z té přípravy, tak to skončení je pro vás takový jako jenže když se cítíte skvěle a prostě chcete, go, chcete jít, ale víte, že teďka to není ten vhodný čas, protože byste ztráceli ty týdny, měsíce, co byste už mohli nějakou tu hmotu a tak budovat, tak prostě nemůžete jít. Takže to pro mě bylo takový, že já jsem fakt jako chtěla jít, ale musím poslechnout svého trenéra, protože kdybyste když ho platíte, jako musíte poslechnout. A druhá, vím, že má pravdu, jo, že prostě ten pro debut
je lepší takhle odsunout v tomhletom případě a prostě počkat si a jít prostě za rok. Takže mám už vyhlídnutý jeden závod přímo za rok, kam bych opravdu chtěla a uvidíme. Udělám maximum, abych reprezentovala naší zemi v co nejlepší možný formě to bude. A to je další taková věc, o které jsme přemýšleli, jsme jeli z toho Polska, tak my jsme se vlastně s Helčou bavili jako o soupeřkách a ona říká, ty a víš, že tam budeš stát s touhle a teďka se potkáš s touhle. A říkám, ani mi to neříkají, to jsou prostě holky, ke kterým se hlížíte, který sledujete roky a vy najednou máte jako stejný statut, budete na stejný závod, to je úplně šílený. A strašně se toho bojím, já myslím, že jako nikdy jsem se na žádnou sezónu přípravu tak nebála, což je současně dobře asi, protože vás to jako pušuje, aby prostě jste ani jeden trénink nepřišel na zmar. A je to pro mě fakt strašně důležité. Nicméně, jak jsme jeli zpátky, tak jsme tak přemýšleli a já jsem jí říkala, no a počkej, a kdo vlastně z českých jako bikini fitnessek tak jako je profesionál v NPC federaci, vlastně IBB Pro. A přišli jsme na to, že asi jsem 3. v republice. Protože fakt o víc, a toto sledujeme hodně. Pokud nás znáte, tak víte, že tohle sledujeme hodně. A my jsme fakt na víc holek nepřišli. Takže to vypadá, že od té, co se rozdělily federace, já opravdu jsem 3. v republice, která získala IFBB Pro kartu z NPC federace. Což mě teda jako vůbec nedochází a no. Takže pro debut by měl být já to mám uložený, myslím, že 360 dní, protože oficiální datumy ještě nejsou, ale tak nějak jako můžete tušit, kdy který závody bývají, protože oni bývají ve stejné době. 360 dní, 18 hodin, 25 minut a 40 sekund. Tak pokud by vyšel nějaký stejný datum. Takže to je můj čas, toť můj čas naplácat tam co nejvíc půjde a určitě zase znova jako tady to celý tak plánuju pak tu přípravu sdílet i třeba klidně zpětně, ale určitě ji chci natáčet minimálně, i kdyby jenom pro sebe prostě chci a jsem zpětně strašně ráda, že jsem natočila celý tadyto. Takže já doufám, že se vám tady ta série líbila, tímto ji ukončujeme a jdeme na celou improvement season a já budu strašně šťastná, že budete i tohodle součástí, uvidíte celý ten proces od A po Z a pak i když ta sezóna končí, protože potom je to strašně důležité. Takže toť můj výplod, co se týče plánů budoucích a já se nemůžu dočkat a fakt věřte mi, když říkám, že udělám maximum, tak fakt udělám maximum. Takže pokud se vám video líbilo, víte, co máte dělat a do příště.